Čau lidi, vítáme u dnešního videa. A dnešní video je odezírání zertu. Takže jdeme na to. Jak jsem si dneska Co? Dneska Zítra. Dneska oblíkala. Omdlela. Oblíkala. Oblíkala. Ty kalhoty venku. Takže dneska. Já jsem dneska, počkej, nemluv. No. Dneska Večer. Hvězda Večer bude bunda bude sranda. Takže dneska večer Dneska večer bude sranda. Sranda. Švanda. Sranda. Jo. Tvoje. Svoje. Moje. Tvoje. Máma. Umí. Dobře. Pít. Pici. Most. Placky. Maslo. Malý. Co? Já nevím. Péci. Jo. Takže tvoje mamka umí dobře péci. Všechno. No tak mluv. Salámovo-sýrovo. Salamovo-řízkový, co? Pomalu. Salámovo. Sírový. Kečupový. Šneky. Jo. Jdeš v neděli ven. Co? Jdeš. V neděli. Teď jsem tě slyšela. V neděli, no. Cože? Jdeš v neděli se mnou. Co? Se mnou. Tebou. Se mnou. Ven. Ven. Odpovíš.
Odpovíš. Lopovíš. Odpovíš. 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 Napto. Odpovíš. Odpovíš. My. Potom. Počkej, nemám. Odpovíš mi potom. Odpovíš mi potom Na na moji polí mojí mojí otázku ohledně ohledně mě. mě. Tohle byl konec videa. Doufám, že se vám video líbilo a čau lidi.